Jak vám život nespravedlivý? Ostatní vám hází klacky pod nohy? Ostatní vám hážou klacky pod nohy? Nebo bagry? Připadáte si jako kus píp! Dokonce i pes je na tom lépe než vy, Juli? Vím, život je nefér, tak to prostě chodí. Všichni vám zavírají dveře před nosem. Nikde vám neotevřou. Život je hold trochu těžký. Hodně těžký! Posmekávají se vám nohy? Ani dívat se na sebe nemůžete. Nemáte ani dospěláckou židli? Cítíte se trapně? Nevadí! Přijďte k nám! My vám pomůžeme! Máte normální židli! Můžete se na sebe dívat! Pojď! Všude vám dveře otevřou! Prostě už jste normální člověk, který je šťastný. I know.